Osada se nacházela v okolí Rudného dolu a poprvé je zmiňována v roce 1577 ve velkolosynském urbáři. Během 17. století zde došlo k utlumení těžby rudy a zastavení provozu většiny místních hamrů. Místní lidé si tedy museli najít novou obživu, kterou se stalo hlavně zemědělství. Štolnava pak proslula především pěstováním kvalitního lnu. V roce 1930 žilo ve Štolnavě 132 obyvatel, z toho 130 Němců, 1 Čech a 1 cizinec. Nacházelo se tu 29 domů, včetně budovy jednotřídní německé školy, která stávala za kaplí svatého Jana a Pavla. Po roce 1945 byla většina zdejšího německého obyvatelstva vysídlena a o 4 roky později byla osada přejmenována na Prameny. Poslední němečtí obyvatelé ze Štolnavy odjeli během září 1946. Pamětník Ignác Žerníček, který na Štolnavu přišel jako 14letý do služby ke zdejšímu sedlákovi Weisserovi a později sloužil právě na tomto statku patřícímu Franci Tauerovi, na to nerad vzpomínal. Tehdy odešlo i mnoho jeho přátel. Co měli jako nachystaný, to si každý nachystal, měli jako si nachystat věci, tak 50 kg měl na ten odsun každý jako si vzít. Tak to měli v pytlích, no podle počtu obyvatel, jako podle počtu osob v rodině, tak jako odcházel, tak to naložilo třeba 2 rodiny a jeli s koněma do toho tábora, do Šumperka. Jako. Já jsem to nechtěl vidět. Po odsunu Němců se přišel z obecní úřadu, měl lidi na to se zase bral nábytek, který byl prostě k potřebě, šatstvo, které ostalo, a to se vozilo do nějaké skladu, do Žáru, do Velkých Hlostin, tady do Hanušovic. Nacházíme se před domem pana Kellera, který tu stál ještě koncem 60. let 20. století. Do osudů Štolnavy a jejich obyvatel výrazně zasáhla druhá světová válka a následný poválečný vývoj. Na konci války v osadě zavládla nejistota a strach. I proto, že se v okolí pohybovalo velké množství zběhlých válečných zajatců a jejich cílem se stala také odlehlá Štolnava. V této době se zde odehrály otřesné činy, které osadu velmi poznamenaly a předurčily její další osud. Tak Němci se báli, schovával se dobytek, koně se hlavně schovávali do lesa, ženy utěkaly, za mládež, jako, jak ženy, tak i ty dcery jejich, protože utěkali, báli se znásilňování. Další svědectví Ignáce Žerníčka o těchto činech je zaznamenáno v paměti národa. Po roce 1945 zůstaly v osadě jen 2 rodiny německých antifašistů, k nim přibylo několik nových osídlenců. Již tak nízký počet obyvatel se ještě v dalších letech snižoval. Nedostatečně osídlená a odlehlá osada se navíc stala terčem vandalů nebo stavebníků, kteří rozebírali zdejší domy na stavební materiál. V roce 1965 zde proběhla demoliční akce, při níž byla většina již rozbořené zástavby srovnána se zemí. Haben oben standen, dann haben wir genau nach Stolnau geschaut. Da haben wir gesehen, es ist quasi nichts mehr, aber unser Haus war noch und die Scheune auch. Die Scheune war noch offen, weil die ist ja noch benutzt worden. Weil da ist noch Landwirtschaft gemacht. Wie wir das letzte Mal jetzt da waren, wächst nur noch Gras.